Takže teď. Na. 2. Konec 3. 4. To je zodpovědná rychlost. 5. Au. 6. 7. 8. 9. 8. 10. 9. A já to budu chvilku mluvit, než kladneš. Rychlej! To tady nějaký divný názvy, tady jsem v životě neslyšel. 10. To je dobrý, Krušo, Olem, čas ty běží. No jasný, to je na čas všecko. Název týmu je 3-2-1 v Čulu. Takže pánové, jste připraveni? Jste vyhecovaní? Jaký máš pocity před startem? No blbý, ale co ty? Já taky. A ty? Je taky blbě. Počkej, a bude v cíli pivo? No, 3-2-1 v Čulu. Tak to nejde. Ano, chcete pivo v cílu? Ano. Bohužel je piva. Je zdrženíčko. Je strašně teplo. Lucia, vy jako bez toho piva, co? Koříku, budu ti dělat motor. Minerálku jsme nechtěli. Cože? Budu ti dělat motor, jdem do toho. Jo, ještě nevím, jak ho Ne, to není to. Kolik taky tam letěl na zemi, jak nevím. Že jo, no ve finále to vyjde na stejk. 3, 4, 1, čul! Špatně. Kam jedete? Jako nebylo to špatně, nepochopili jste ten princip, který jsem ukazoval. A nevadí, hlavně si a jde do pivo. No, to byste jenom trefili, to je pravda. Děj se na mě, prostě. Já bych to dal za sebe. Přesně tak. Dobře, vidím, že soutěž je pro vás těžká. No. Co si myslíte, že jste borci jako lepšího kalibru? Dobře. 2, 1, pojď! To jsou naši motorkáři. Ježiš, pučený kuželky. Výborný, stop! Suní na kolik? Ty neumíš tlačit, vole. To je profesionál. 14, 40. Je to Geroj. G-E-O-R-E-I. My ho zavezem, když tak. Máme tady Jáviu. Když ho položím, to bude ráno. Tomhle motorkáři se nemůže nic stát, protože když se mu nestalo nic dneska ráno, tak to už je všechno. A těch, kdo může toho startovat, máme pivo? Dobře, jedem. Teď! Teď! 1, 2, to jsme se dívat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, pojď, teď se můžeš přestát, on se běháš taky někdy, vole. To se kužela na pojď. Perfektní čas a máš tady to pivo nakonec, můžeš si snad brali. Nemusíš to vyexovat, je to na tobě? Musíš to vyexovat? Dobře, tak to je jedno. Pojď!
Nebude se! To se nemusí kopat. Stop! Moment. 1, 2, 3. No, výborně, je to Na co čekáme? Nemáme nastartovaný foťák. 3, 2, 1, čul! Ano, ano, teď jdu kolem prvního kužele. Trefa! Ano! Dobrý stop! Vyhráli to! Zatleskáme! Super! Už ho počítat do pořádně? 7. Tlač na to, já potřebuji strom. 8. 9. 10. Perfektní! Na druhou stranu, tady. Takhle nebo tady, zahlasem své duše. Pivo nakonec. Musíš to vyexovat, ale máš hodně. Jo. Šuk ještě 2krát. 10. Všichni mi to ani loni. Nesu. Máš problém se střičníkem? Už je to dobrý. A 10 a už je vyrazit. A pojď. Perfektní, stůj, hrajte na holavíce. 8. 9. Boty taky dobrý. 10. Jeden, pojď, mezi kuželkama, dej si ještě jedno navíc a jdem. To je borec. Předsedák, pojď sem. Taky můžou tam gáč, já nevadí vodu. Tak tomuhle borcovi se říká potapy. 9. Kýňa? 9. Kýňa má zajímavé styl. 10. Pojď. Kýňo, pojď. Start. Jasně, předsedák, perfektní čas. 1. 3. 4. 5. 6. Co? 7. 8. Bacha, cíluje bodu volejšení. 10. A pojď, zahlasem. To, tak to je perfektní. Ne, to nevychytaný víc soufají u toho. 5. Jste chtěli víc? 5. 10. Čápe, dělej. Pojď. Neboj se to, pojď. Sunde brele. Tady to musí být pěkné. To jsem nečekal. Dobře ty. Pojď se ne. Vynikající tato Sofínko, oni ti vraždí celý. Vypadá to, že jsou tady 21 motorkáři, kteří to půjdu zkusit.